Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Tak ještě jednou dobrý den. Mě nezajímá barák, mě zajímá odpad, to říkám vždycky. Jenom otvor a stojí mě voda v... Tak, tady je otvor, to znamená, že myslíte čistící kus. No ale jenom malinký. A kde je? Pětka, jakoby díra tam za kotlem. Aha, a do toho se mám dostat jak přes ten boiler? Nebo jde přes odpad přes to, tady nic Jo, je to jinýho boiler. není. No, jako do tohohle se nedostanu, to je... velmi vtipné. Když to otevřu, tak z toho teče voda, ne? Poteče teď, protože stojí ve dřezu ještě. Dřez by měl být níž než tady tohle. Stojí v něm voda. Ale jako jenom... Máte na vrchu nad tím nějaký ještě další odpad? Ne. Tak to nechápu, to by tady nemělo týct. Dobrý, otevírat to stejně nebudu, protože tady má, málo by stát, jako to je bez šance se to má dostat. Si nedokážu představit, že bych tady něco čistil. Toho někdo nedomyslel. Kdyby to bylo posunutý o kus vejš, vyvedená trubka a daný třeba tady, tak už by to bylo o něčem jiným, ale tam to nemá vůbec význam. A neodtíká vám jenom dřez? Jo, koupelné záchody jsou na té straně, to teče všechno. Takže to je jiný svod, to je z druhé strany. A tady prostě to neodtíká. Jo. No, ty šuflíky jsou bezva. Tady se to otírá. To budeme muset vydělat nějak. Jo, to jde. Jde to vydělat, jo? Super, tak já vás poprosím to teda vydělat. I ten šuflík, jestli víte jak, protože v tomhle tom já... Aha, jo takhle, tak to je systém asi poměrně jednoduchý, to je super, šikovná. Děkuju. Tak si teď zasuňte dovnitř, jak se ani nepomlátit. Proboha, kdo vám tady dělal odpady? Já nevím, my jsme to kupovali před 3 rokama. Teď už to chápu, že je to vyvedený, nebo respektive, že vám tam z toho teče voda. To je... jako... to prostě není možný. No. Ty vole. Bývalýmu majiteli včera, kde je jako nějaký hlavní otvor, jako ta jímka na čištění, tak to tady nikdy nebylo. Dobře. Jak je ten barák starý? 2010. 15 let teďka. Jako roháček na pračku vyvedené pod zásuvkou ještě takhle těsně u země, jo. Nevím, proč to nevyvedli někde tady. A to je jedno, já to nebudu kritizovat. Ale ten odpad je udělaný tak, že se sotva dá vyčistit. Tam není prostor, to je tak zdemontovat ten dřez. No, už potom chápu, proč to tam vytíká, protože je to samozřejmě ve stejné výšce, že jo. Já to budu muset nějak vypustit ven. Já to asi budu muset rozdělat tady. To je nejsnažší cesta vypustit to ven. A pak prostě tam nějak dostat spirálu, ale že bych to čistil tlakem nebo něčím takovým, to neprotáhnu trubku tady ven. Jo, to nebude vejškově podle mě vycházet, protože když se dívám, tak ten dřez zasahuje nějaký 2 cm do té objímky, to jako to vůbec do toho hrdla, jo, takže to nepřipadá v úvahu, že bych do toho pravděpodobně dostal trubku. Proto to máte i dopojený, tak jak to máte dopojený, tam by nešel dopojit žádný sifon. Protože standardně vychází sifon někde do téhleté výšky. Aha. Jo, ten odpad to odpuštěním to dělal čurák. No nic, no. Takže tady jedně strojním čištěním. A vy máte vlastně to vytažený někam ven, tady? Já vůbec nevím. Netušíte. No určitě to povede asi pravděpodobně tam, anebo prostředkem to musí odcházet, že vlastně jedna strana svedená sem a druhá strana svedená sem a tady by to mohlo jít. A nebo je to celý směřovaný tam na tu stranu. Manžel tady zkoušel tím pérem 5metrovým, což tady se dostal. Ale když to zkoušel od toho kotle, tak se dostal ty 4 metry a dál už se nedostal. Jo. Já to budu muset s strojním čištěním tady. Vy tady máte teda plovoucí podlahu, takže to i bude lepší. Já to dám chráničku, poprosím vás, jestli máte nějaký karton nebo nějakou hadru tady na zem, aby jsme to zajistili. Já si jdu donést věci, jdu si nachystat světlo a tak. Ale fokální se bude zajímavý, co? A zase se budou mít na netu lidi na co dívat, protože tohle se hned tak jenom nevidí. To jako fakt ne. Já bych tam potřeboval dostat tady tenhle ten kus. Aby vlastně přes tohleto, tak já když to dostanu dovnitř, tak tady si napojím odpad. A tady přes tohle spirála a já si dovnitř pouštím vodu a jakmile mě přestane vytíkat voda tady ven, tak já zjistím, že ten odpad je uvolněný. Jak to tady mám zjistit, když tam nebudu moc dovnitř pouštět vodu, protože to nemám jak napojit. Tak já jsem si to nechtěně vypnul. Už nahrává. Máme to úplně jedno, dobrý. Tak kdyby tam bylo něco důležitého, já se na vás otočil, já to většinou mívám tady na tom kšiltě.
Jo, tak se stane, že prostě mluvím a místo toho, abych koukal jako do blba, tak se otočím na vás a pak je tam záznam. No tak právě proto se ptám. Takže já to tady vypustím. Je ten záznam pak někdy dostupný? Když se mě to, cože? Je ten záznam pak někdy dostupný? Na YouTube. Kanál Čistič odpadu, ale má to tak 2 až 3 měsíce zpoždění. Jak ty videa vydávám. Ne, toto tam nebudu nechávat, já to očrobuju zrovna asi celý. Ty vole. Povolit tam a já to budu muset rozebrat celý. Takže tady. Z toho vyhrne voda. Doufám, že ne. Ten kybl by měl být dostatečný, aby to zvládlo polknout. Tak máte ještě jeden na dřev. Cítím z toho savo. Jste zkoušeli savo, jestli to povolí savem? Mně to připadá, kdyby tam bylo savo. Já jsem chtěla teda možná... Ne, máte pravdu. Ne. No takový nádech, ale jak to z toho krásně vytýká, teď se to vrací zpátky. Já jsem chtěla taky koukání spolu, a to jsem šiblovala v rádi. To se vrací zpátky, podívejte se. To by nemělo vůbec dělat, kdeže máte ten druhý kýbl tady. No taky možný, že ho budu potřebovat. Jako tam by měl vytýct dřez a maximálně tady kousek z toho, že jo, ale tam nemůže být výš hladina, to by bylo nastoupaný víc ve dřezu. Ale smrdí to teda pěkně, to vám povím. Ono nám totiž už smrdilo už asi rok koupelný odpad. Manžel počká, co to je, když tam odpady jako fungujou, dobře. No, tak to bylo asi kvůli tady tomu. Je to možný, ale většinou to smrdí, až když zmizí zápachová uzávěrka. Nebo se tam stane nějaký problém, nebo tam něco chybí ve odpadu. Tak, napojím do elektřiny. Někde, tady třeba. Tak je to odpojit a doufejme, že se dostaneme. To dlouho nebylo. Já jsem tam měla v komoře vyteklý tady to. A musela být radost, protože to teda smrdí fest. Tam máme oslálenou baterky, takže to musí radost. Ty vole. Ježišmarja. No to netíká znovu, tam odsud pořád vytíká voda. Hele. No, já to tady rozdělám. Doufujeme, že to bude dobrý. Teda pokud se mi to povede rozdělat. Můj manžel to vygiglal ani Jo, to je mě jasný. Aha, no to je super. Takže tady není koleno, ale tady je tékus a vede to doprava i doleva. Takže to bude pokus omyl. Tak, teď na kterou stranu ten odpad je správně? Tam či tam? Říká mi to dělal... Říká mi ten odpad dělal čurák, jako jo. Já jsem totiž slyšela vždycky, když mi vykoušela myčka, že tady hučela, voda. Jakože to teklo někde tady na tuhle tu stranu, jo? Ano, ze zahrady totiž tady musí být odpad z umyvadla. Namáčknu to tam. Ne, to tam nedostanu, to nehrozí. Bych já aspoň viděl, ze které strany se to vrací, nebo kam je spát. To vypadá, že je to stažený směrem k verandě. Paní domácí, já od vás potřebuju, abyste si tady klekla a podívala se dovnitř a řekla mě, na kterou stranu si myslíte. Ta trubka vlastně, vy se podíváte dovnitř a vidíte tam takhle trubku. Jestli je tak, anebo tak. Kam si myslíte, že ta voda stíká? Doleva nebo doprava? Já vám nebudu říkat, co si myslím já. Tady máte baterku a podívejte se, aby... Jo, řekněte mě, kam si myslíte, protože víte co, já si myslím, že stíká na jednu stranu, ale nejsem si 100% jistý. Aha. Mně to přijde, že tam. Aha, mě to zrovna na druhou stranu, no. Super. Tak to je paráda.
Vám se zdá, že to jde doprava? Zdá, ale... Že je to vlastně nakloněný směrem doprava. Ale manžel to čistil teda doleva. To měl takhle vytažený a strčil to vlastně směrem doleva. Ano, doleva, tam se dostal, jako já jsem slyšela, jak je od pračky ten odpad, tak byl v tom rohu. Jel k tomu čistícímu vstupu, nebo co to tam vlastně? Tam rachotil. A z toho čistícího vstupu, pak když to čistil tím pérkem, tak se dostal, říkám, 4 metry dál, ale pak už dál nic. A odsud se dostal 5 metrů. Odsud se dostal, no do toho, jak to tam začalo rachotit, už jsem mu pak říkala, že už je... Jo, no nic, hele, já to vemu na jednu, na druhou stranu, ale nemám jak poznat, že to odtíká, prostě nemám. Když tam do toho nemůžu pustit vodu, tak jsou bez šance. Možná, že tam v tom čistícím kolínku to taky půjde do dvou směrů. Já nevím. Protože by se k němu dostali a on by měl vést ještě, manžela říkala, že to vede i dál ještě doleva. Já jenom vím, že ten odpad dělal debil, ale úplné, jako naprosté, ultimátní debil. Já se stočím prvně to vemu do toho leva, vemu to tam k tomu, uvidíme, co se stane. Teda když se tam stočím. Ale to snad není možné. Jako jestli tam nedostanu. Prostě to tam nechce vlézt. Ne, nechce mě to projít přes ten ohyb. To je nejhorší, co někdo mohl udělat, a tam té kus. A to je zase ultimát, fakt. No co, uděláme maximum, uvidíme, co se povede. Takže já se asi pravděpodobně na tu druhou stranu nestočím. Och jo. Už. Tak tady to nepůjde. Jsem skončil na nějakým dalším ohybu, nebo na nějakým dalším téčku, nebo na něčem. To nechce jít dovnitř. A rozhodně to nesou 4 metry, to je tak necelý 2, jo, tady má neprondu. To nebudu tam v tom kusu, ani náhodou. Já si nemyslím, že bych, i když ono je to vlastně tažený takhle rovně. Aha. Ono je to s největší pravděpodobností tažený takhle rovně ze zdi. Takže ten odtok bude na druhou stranu. Jo, takže ten odtok bude na druhou stranu. Vlastně to, jak je tady to téčko, takhle, tak to bude pravděpodobně tažený rovně a tam bude vstup do toho potrubí, jako kdyby směrem sem. Takže odsud na druhou stranu. A kdyby tam nebyl ten boiler, tak to aspoň vyčistím z druhé strany. Víte, že by byl lepší přístup, ale takhle ne. Takhle se to nedá. Takže váš pan manžel, když to strkal dovnitř, tak to tam určitě neměl 4 metry tady odsud tu spirálu směrem doleva. To nevychází. To nevychází, to by nevyšlo. A jo. Tak, teď se mi to povedlo skočit. Zajištěný to je, no tak jdem, no. A uvidíme.
uvidíme, do týdne to bude dobrý. Do týdne to bude dobrý. Máte to udělaný úplně celý sobě, tak jak to má být, to by se to krásně dalo vyčistit. Mě občas ty sledující na internetu vykládají, že jsou moc negativní a pak se to vždycky povede a takový to věc. Nechcete dorazit, že já už jsem víkendovala nešťastná. Jenomže já když vidím, jak je to fakt udělaný, to je někdy je to fakt vyloženě, to je hrozný. No počkejte, až tu spirálu budeme vytahovat. Počkejte, až tu spirálu budeme vytahovat ven, jak je to zase na nás. Jak s tím třebete, tak už slyšíme. Je to slyšet tady, jo? Že to vede takhle v té obvodové zdi někde dozadu a to může být taky ucpaný po chvíli. A tam to vede ale jenom do umyvadla. Tam nekonci, jo, není. Umyvadlo máte venku. Ano, tady ten zdi. Jako zvenku. Tam máte zastavenou vodu, veškerý Ano. a ten odpad nepromrzne jako do mě, že bys tam třeba udělala krusta, nebo přestalo to odtíkat? To nikoho nenapadlo? Můžu se tam podívat? Jasně, pojďte. A když pustíte vodu do toho umyvadla, tak to odteče? No, otekla, nevím teda kam, nebo jak otekla. Protože manžel, když tam pouštěl vodu v té komoře, tak tady byla otevřená samozřejmě, protože když se zastavovala, že? Takže nejsem to šla. To by se spíš asi pravděpodobně tady držela voda, protože tam byla nastoupaná vejš. A mít teda pro kýbl vody? Ne, nemusíte. Já občas přemýšlím nahlas, kdybych přemýšlel potichu, tak vám akorát řeknu, že by tady vystoupala hladina, kdyby to bylo vejš. Jo, ale to vypadá, že to je opravdu z té kuchyně až takhle stažený někam sem. A buď je to teda ucpaný po cestě, ono to potrubí nemusí takhle jako se spádem, ale může jít v rovině, anebo tam může být, nedej bože, někde nějaký propad nebo když něco. se manžel teda z té komory nedostal na tu druhou stranu, se dostanou ty 4 metry, jak to bylo zarvaný, už se dál nedostal, tak tam to nemůže přece končit. Ne, to nekončí, ale pozor, ono něco jiného je tady to strojní čištění a něco jiného je ruční spirála. Jo, to se nedá srovnávat. To se opravdu nedá srovnávat, ale s největší pravděpodobností, když jste to slyšela tamhle ve zdi, tak to vede tady. Takže já to projedu, ještě tam mám další 2 spirály, tak to prostě projedu, doufejme, že se dostaneme až k tomu umyvadlu a pak to zkusíme poskládat dohromady. Máte dostatek vřelé vody? Už jo, tak to nejko to A jak dlouho trvá, než sem přiteče teplá voda? Hned. Hned, jo? Tak je to dobrý, teplou vodu budeme potřebovat. Slyšíte to teda ve zdi, jo? Ale se to pomalu dopředu, že? Kde pak to teď slyšíte? Já to slyším v tom. Už to víte, už to dělá jako celá ta pružina. Ne, to už jsme někde dál. A jenom jak ono to mlátí v tom potrubí, tak to slyšíte po celé délce. Nevím, jak to mají udělané, já se to slyším jenom v tom jednom kutě tady. Ani venku nic To neslyším. v tom potrubí vibruje v celé délce. Proto se vám zdá, že je to slyšet jenom tady odsud. Jo, ale teď celou tu cestu, co tam jedu, tak necítím ucpávku. Aha. Tak dál už jet nemůžu. A je. To ven nebo to nejde ven? Jo, že to ven je to dobrý. Takže tu poslední spirálu už ne. Poslední spirálu už tam určitě dávat nebudu. To potrubí se tam někde může rozšiřovat a já se můžu za něco chytit, to bych nerad, to by bylo nepříjemný. A vytáhnout to nejde, no, aspoň jsem si jen před mašinu. OK, zkusíme tam pustit řetisky, no. Minimálně 4-5 spirál a pak zpátky poskládat dohromady, zkusit tam pustit horkou vodu. A pokud to aspoň bude trochu odtíkat, tak už je to nějaký pokrok, no. Já teda doufám tak nějak, že to jako bude odtíkat. Že se to prostě jenom nezavře a nebude to ve stejné prdeli jako teď. To určitě průchozí není, to jako to nehrozí. Tady ta malá, ta spirála to projede a ono se to zatím zase zavře. Jo, to vlastně jak to projede tím tukem, tak jak je to měkký, tak vy tím projedete,
vyndete zpátky a jak blatičko se to zase zaklopí. No, takže je problém. Proto se tam právě do toho pouští ta voda, no. Kterou já tady do toho dostat nemůžu, protože nemám jak. Takže zkusíme nad tím zauvažovat. Rovně se tam nedostanu. Když tam dám cokoliv, tak to mám vohli směrem dolů. To znamená, že mě bude vytíkat voda tady. Abych potřeboval z této strany připojit dovnitř. Ale prostě to tam nevejde. Jo, já bych do toho potřeboval dostat tady tohle. A to bude tak. A ten dřez nejde přezvednout, ne? Prosím? Ten dřez nějak přezvednout to asi. To je přilepený, neblázněte. Do toho já se vám spat nebudu. Tam určitě bude nějaký silikon nebo guma nebo něco takového. A budou packy ze spodu nebo něco, jo, to jako ne. No, to je nalepený na nějaké lepidlo. To jako fakt ne. No, bylo by to ideální, ale ne. Já bych to nedal zpátky, to byste mě pak proklínala. To je prostě řití. Jako i kdybych to zkrátil. Ne, to je zlomený depák, ne. Ty vole, já tady mít toho člověka, co to dělal, tak ten by si to teda za klobouček nedal. Myslím, že by se naučil i nějaký sprostý nový slova. Protože fakt, toto teda, to jako je. Ne, jenom abyste věděla, co si o tom odpadu myslím, jo? Abyste od toho neočekávali fakt zázraky, tak to myslím. No, bude stačit, když to vypotíká. Otíkat to asi bude, jo? To si myslím, že se nám povede. To se nám povede, protože jsem se tam nesekl na žádné překážce. Dobrý, prošel jsem. Podívejte, hele. Tohle máte plný potrubí. Vidíte to, jo? Já jsem si z vás nedělal srandu a říkal jsem, že to tam je. Ty rukavice jsem včera kupoval jako druhý. Nic, já to uklidím tady do tohohle, to zrovna asi odnesu někam, prostě kde to opláchnu. Protože to tady nechat je... To tady nechat je šílený. Teda nevadí spíš venku, ona jsem tak ona to Někde, to je jedno, ale já tam potřebuji vodu. Potřebuji tam tekoucí vodu. Je mně jedno, kde to opláchnu, ale někde to musím opláchnout. Toto takhle nemůžu nechat. Já se pokusím to tady moc nezaserat. I když teď to teda bude nadlidský výkon. Ty vole, to teda vypadá. Tak když ten člověk nemůže pustit vodu. Tak já to poskládám dohromady a zkusíme do toho pustit vodu. No a buď to odteče, nebo to neodteče. Mazotíček. Tak rád bych vám ten sifon umyl, ale nemám jak. Musel bych ho odšrobovat od myčky. Takže ho jenom otřu, jo? A teď ten kouzelný sifon dám do té kouzelné dírky. Ty vole. Abych ho tam teda dostal, ale když to tam strčili vy, tak ho tam musím dostat i já. Ano, máte pravdu. Bohužel máte pravdu, těžce. Tak snad tam neskončí můj nehet. Ty piču. Ach jo.
máte tady po ruce jar. Tam hned na toho zkopavači. Dobře. Tohle? Jo. Co je jar? To je. Protože kdo maže, ten jede. Jo. Tak. Takže říkáte, že teplá voda teče hned, jo? Tak to je super. Jo? Ano, teplá voda teče hned. Takže tady máte cirkulačku. Honí se vám to vlastně hodí, boiler je hned vedle. Tak jo. Toho jaru víc nemáte, prosím vás? Mám tady šuplíku. Tak mě vytáhněte celou flašku, budeme ji asi potřebovat. Prosím. Ale takový tušení, že z ní toho moc nezbyde. To nevadí, máme 3 štědač. Paráda. Jar. A no, doufám, že to tady nikde nepoteče. Tam pro jistotu dám. Kdyby náhodou. Doufám, že to odteče, ty vole. Doufám. Tak to zkusíme, no. Finta fině, pomaličku, polehoučku. Hodně jaru a k tomu hodně zdaru. A jestli se to začne plnit, tak už pak zbývá jedně kyselina. A už se to plní. Vypadá to tak. Ještě bych mohl vyzkoušet zvon, jestli tam dobře drží o ty zátky na druhé straně. Nic, necháme to takhle málo týct, já doufám, že to prostě bude lehce protíkat nějakou malou dírkou, kterou jsem tam udělal. A vyhřeje toto potrubí, rozpustí to ten tuk s tím jarem a prostě to veme a vyplaví to pryč. Doufám. Může se to stát? Nemusí se to stát, ale v podstatě jinou možnost tady teď momentálně nemám. Teď vlastně dělám to, co bych dělal při tom čištění zaráz. Bylo by to snazší, ale zatím to asi odtíká. Doufám, že to tomu vydrží. Cože? Tady něco zabublalo nebo? Jo, to je v pořádku, jenom ať to bublá, kuňká, škruňká, hlavně ať to otíká, je mi to úplně fuk. A jestli tam má kosníček, tak si ho to klidně může vzít sebou. To prostě, to není možný. Ještě taková drobnost, vám se ta voda tady držela v tom řezu vždycky trošku, že jo? No, na spodu toho... Na spodu té vypustě. A víte proč? Protože vy vlastně spod té vypustí máte zaráz s tím vtokem do zdi. Takže když se vám, to prostě to nemůže odtýct, jo? Protože vám zápachová uzávěrka, když se ohnete, tak vlastně tohle vám tvoří vrch zápachové uzávěrky. To znamená, že podsud bude hladina. To znamená, že tady vlastně podsud budete mít vodu. Vždycky. To taky z toho lidi něco mají. Tady pustíte teplou vodu, ta teplá voda jde takhle, takhle, takhle. Tady má 30, tady má 28, tam má 20 a tamhle už má 11. Třeba, když ta zeď je vlastně ti ochladí. A tím pádem, takže tady ještě furt se tuk drží, je měkkej a tady najednou se začne usazovat na stěnu. No a až už je tam toho tuku hodně, tak se to potrubí prostě ucpe. To je úskalí a problém tady těch dlouhých vedení. Jediný, jak to můžete, co s tím můžete udělat, tam jednou přes leto s tím asi problémy nebudete, ale přes zimu, hlavně se to bude usazovat, tak jednou za určitou dobu prostě napustit 2 dřezy vřelé vody a vypustíte do toho potrubí s jarem. Teď vidíte, že to odtíká. Jo, takže já napustím dřez, úplně stejně, jako jsem vám teď říkal, pojďte se podívat, je to jednoduchý, hele. Tady do té vody, co vám tam vždycky zůstane, tak vy vezmete jar, takhle to do toho nalijete. Nalijete do toho jar, aby tam prostě byl, on nám snad odteče a proteče do potrubí, jo, proteče. Tak teď tam sprdnu tady tenhle ten, je důležité, aby tam tekla teplá, jo. Teď
Tam dám tohle, to by mělo zatěsnit a napustím úplně plné dře. A ten zatím vypustím. Tak, teď jsem zvědavé, za jak dlouho to odteče. Co? Otíká to. Stoupněte blíž, nemusíte mít strach, já to nemám na kšiltě, mám kameru tady. Ne, to mě nevadí, Já vás nebudu natáčet. nechci do toho zavazet tady. Ne? Jo, ale věr tam očekávat nemůžete. Prostě, ale jo, trochu tam je. Jo, ale vzhledem k tomu, jak jsou ty výšky toho odtoku, to prostě nemá to spát, jo. Nemá, to je tady u toho dřezu je to prostě, tady je to blbě, no. Toto by mělo být výš a není, takže to nemá jak to. To je to, co jsem měla v tom dřezu, no, to bahno. Cože? To je to bahno, co jsem měla v tom dřezu. Jo, tady tohle, jo. To vám bude otíkat takhle mizerně prostě pořád. Jo, no to je zlatý. Ale přisálo se to vzduch, ztratila se trochu voda. To znamená, že to, co jsme tam pustili, to jsme pěkně odteklo. Tak já to ještě nechám trochu protíkat, vypustíme ještě jeden a hotovo. Za mě splněno. Doufám, že vám to vydrží co nejdýl, ne? Děti, co? Taky to znám. Rozdíl 6 let a to je prostě. Já mám doma 2, rozdíl 3 roky a oba dva jsou to. Mám kluka a holku. A... Taky kluk, holka mladší a to je rebel. Jo. A kluk je prostě jaký hodný, všechno. Tak já to jenom dokončím tady. Otíká to mizerně, ale... Ale otíká to. Ne, to ne, říkám, to ne, i kdybych to čistil týden, tak to líp otíkat nebude. To otíká suprově. Jako myslíte oproti tomu, jak to teklo předtím, jo? Jo. A už když jste to koupili, tak to teklo takhle blbě, jako hůř, než to teče teď? Jasný. Aha, dobře. To teklo právě celou dobu, co jsme to koupili, jako špatně, ale otíkalo to. Když jsme nevěděli, tak... Takže tohle je vlastně v podstatě poklad oproti tomu, jak to otíkalo. Aha, dobře, no. Takže jo, fekálníci, takže opět se mi to povedlo vyčistit, tak se mějte hezky a zdar na další zakázce.